Čau, tady Zdenda Čučo. Tak zase jsme někde v bikeparku, už poprvý, po druhý a po třetí. Teď dneska jsme na Klínech, jsem tady já. Plus tady máme Tomáše Optomana, někde dole parkuje Radek. Možná přijedou ještě nějaký kluci, ale z 12 lidí si myslím, že budeme asi jenom tvrdé jádro divočáků. Dneska je sobota, já jsem v pondělí jsem byl s Tomášem na Šemberkách, tam jsem měl takový těžší pád, to uvidíte u Tomáše ve videu, takže dneska takhle s ortézou na ruce, samozřejmě krční límec integrálu a budu zkusit, co vydrží tělo a co vydrží hlavně krk, protože jsem na těch Šemberkách spadnul hodně na hlavu, samozřejmě helma na odpis a krční svaly, takže dneska to budu zkoušet, jestli to tělo to zvládne. Takže jdeme na to. Hvězdový přes cestáček. Ten skok tady. Já jsem si přibrzdil, no. Že jsem se bál, že tak budu skákat do strany. To se skáče, vole. No jasně. Proč se s tomu vyhnu? Já byl hned za tebou. Když to odpáváš do ty klobenky, ty vole, jsem ho řekl. Teď jsme si dali černou. Tam switchback doprava, tam bude lehkej switchback doleva. A tohle mám rychlost a tam je drobníček.
To byla brzda. Víš to, ne? To je masáž vždycky tady. Tak asi po dvou, ne? Pojde. To je jedno. Můžem. To jsou fronty tady, co? To jsou mega fronty dneska, ty vole. To sem nejedu, tady jsou fronty. Je jedna paní povídala na Klínech, jsou fronty, je to tam nejedu. Jak to, je to tak Michal, aby zjedil, jo, takhle to vypadá na Klínech. Fronty. Jo, Tome, už se za tebou valej ty davy, jo. Teďka už tě tlačej, jo. Ale jo, vidíš to, jo? Já jsem se poučil včera. Aha, to jsem nevěděl. Line už vzal ten, jo? Já. Halt a ty. Varten. Jo. Ale takhle, jo? Já. Co to znamená já v němčině, tak tím tom slangu. Jako, chce? Ne, vlastně na záda, víš co? A to říkám slušně. No. Takže když nějaký Němec řekne takový to já, to bude na hlavou. Tak jako si o tom myslím, víš co, jo? Nemůžeš. Já. Dobrý. Jo. Je. No, ale to prášilo, a dneska to klouže na blátě, ty vole. Tyhle divočák, jak si skáče, co? Radkovi jsem taky nechtělo. Vůbec, ty vole, na to vůbec. Ani neskouši to přemluvat, ty vole. No. Nevěděl jsem, jestli mám jít vlevo nebo vpravo, ty vole. Bože.
Aha. Já jsem si nepamatoval, jak jsem neviděl, jakou lajnu zvolit. No. Jedinou hodnou. No, tak jsme se s klukama trošku rozdělili. Ráďa, ten jel na endurka. Tomáš, ten se řítí na ziplajnu. No a já si dám obídek od mojí milovaný ženušky. Takhle krásně těstovinový salátek. Vychlazenýho kozlika. A Tomáš, ten se tady už připravuje na ziplajnu. Konečně pořádný v polety. Jaký máš pocity před jízdou? Tyma, tohle mě netankuje vůbec. Tak to je dobrý. Bej to bungee, jak se bojím. A příště jde i Anča, jo? Bej to vůbec. Chce, nechce. Půjde, půjde. Takže Ančo. Nevím, jestli to vidí, ale půjde. Je to překvapení. Jsou ty dvojáky nový a prostě nemám to najetý, skočím jeden, druhý na to na rychlost, přijde třetí. Ára. A je to legrace. No, tady jsem minul to budu, jo, tak já předtím minul. Tam jako je ten vlevo odpalováček, ten jezdí Tomáš. Nějak mě baví ty vole, moc ostrej šutrů ty vole. Já radši pojedu tady podle toho, podle Bobovky ty tři. A tady pak jdu do černého dojezdu, víš co. Takže máme dvojčata. Tady máme další divočáky. Ty mě nasrali. Blik. Oni tady udělají novinky, ale ty rolety tam nechají. No, tak teď jsme u těch nových lavic. Ráďa se pokouší skákat, Tomášovi se do toho nechce. Jinak nádherný počasí, sluníčko, žádný fronty, takže kdo se bál jet kvůli dešti nebo kvůli frontám, tak to trošku prokaučoval. No, takhle vypadají. Jsou tady tři velký za sebou, tady jsou malý na učení, tak ty půjdu zkusit. Nahoře je připravený Radek. Čekám, jestli půjde nebo nepůjde. Pouští asi borce před sebou, jak už jedou místní borci. A je mladý pušky, no. My divočáci, tak se nemůžeme porovnávat, no. Tak
trošku jiný polety. Tak a teď Ráďa. Tak Ráďo, hobluj. Hobluj, hobluj. A druhá už byla kratší, no. No, jeden takzvaný na zkušenou. Jako paní Radová. Jo. Já to jenom přejel. Já jsem se ani neodrazil. Je to na ně nešlo se odrazit. Bo. Jedu za tebou, třeba mě to ukážeš. Tak nějak držím radkovou rychlost. A odřím do toho. Ty vole. To já jsem letec, ty vole. Ale teď to viděl ze zadu, ty vole, může se pochcat smíchy, ty vole. Co se stěješ? Co se stěješ? Já dal tak jednu z těch deseti, jo. Ale v pohodě, já jsem nějak začínal, ty vole. A bude se mi lepit na prdel, nebo natočí si z vendu, já půjdu za váma. Ne, bude se ti lepit na prdelku. Já nemám moc rád, bude tě tlačit. Pokud to nemá trojky. A nenosí to sukinku. Ne, říkal, že je oholený krásně. Menší dvojky. Myslíš liščí čumáčky, jo? To mohli dolů, jo, ty vole. To mi někdo říkal, tady jedeme. Ty vole, už jsem z toho vystoupil. Kurva, proč? Tady jedeme modrou a já... Ach jo. Cože? To nevím, jestli chci jet. To se běhnu. Jo, já jsem se tady nějak zablokoval teď úplně. Tady jsi si škrtnul, jo? Tak mě zbývá tenhle poslední úsek. Jinak jsem se docela držel. Ale tady jsem se nějak vylekal. To tam ta je lepší, ta druhá. Vy tu ta první černá. Ale já mi to přijde stejně. Jo. Hele, čtvrtý den po těžkým pádu na Šumbeka, tak prostě psychika je tam načetá, no. Ale musím se vrátit pěkně do mýho flow. No, tak aby byla změna,
trošku, tak si jedeme dát enduro lineu. A musíme k ní nejdřív takhle vydrápat. Jdeme enduro lineu. Tady mladej Martin trošku zabrzdil u stromu. Jo. No, asi klasika, kořínky, jabanka. A je to asi letěla jiné bachparku, tak je to asi změna. Trošku oživení toho dne. No, my tam v té jedné zatáčce se lék, víš, tak tam zastal. Já tam v tom dělíku potom. Je to taky trošku krutší, hlavně tam ta díra, já jsem se najel hodně vnitřkem včera. Ty mě to tam sežralo, ty vole, jak se... Ale zase je to úplně něco jiného, než je v tom bikeparku, všechny... Má nějaký hladký, prostě hladký ne, a to tady na tenhle terén není úplně ideální, jakovýho tlášť. Takže dobrý, taky fajn, ne? To je upravený, ne tady? Ne, je to spíš víc vyježděný. Není to úplně silový. Já to buď to pod sněhem nebo pod listím. No, naposledy jsme byli pod listím a to jsme ani pomalu neviděli kvůli jak. Vyhrabali jako na jaře, jo? Určitě to vyhrabali, ale že byste jako nějak upravovali terén, to ne. Zatím dobrý? Takže říkám, pod kontrolou na brzdách, v klidu. Nikam nemusíš pospíchat, víš co? My vždycky kousne takhle po pojedeném potkáme. Tady to bude maličko krutší, než byl ten začátek. Ale zase, když pojedeš pomalu, tak to určuje to, že to bude lehčí. Když pojedeš rychleji, bude to mnohem těžší. Hlavně nebrzdí na kořenech, jo? Pokud možno. Kořeny klouzou, když na nich zabrzdíš přímo na něm, tak ti to ujede. No, s tímhle zadním pláštěm mu ujede cokoliv, jo. No, prostě... Ale brzdí, nebrzdí tak. Hele, jeď si podle svýho, ale radši pomalejš. Okay. Ale co je to tady v tom duchu, prostě to zvládnu. Tak, pokračujeme. Kořínky, houpačky. Jsme relativně dole, viď? Skoro. A tady bude ještě jeden takový úsek dolů a cesta je vlastně tady, takže... Jo. No. Jedou divočáci. OK, jsem to jsem utekal. Ono nešlo zastavit a spíš, co? To pořád jelo. Ono to jelo samo. Tam jenom kořen by toho dělal úplně rychle. Prudší, ale dobrý. A jo. O, a tady se vracíme kouhle cestou. Vlastně na část červený lejny. A dojedeme dolů z vleku. Dobre, paráda takovýhle. Takovýhle lejny ty mě baví. No, jsme na červený. A
zpátky v bike parku. Ne, já jsem se kochal. No to jo, no, tohle je prostě, to je bomba. Ej, parádní dneska. To je bomba. Počasí vyšlo. Ty vole, zaplať pámu za to, ty vole. Lepší být nemohlo. Já tím tam nevědou. Tak zkusím do hradku, ok? Doufám, že nejde do hradku. Dobrý, jedou rovně. No tady čeká, se zatočí. Aha, zatím, no. Dobrý. No a je to. Tak jste viděli, co jsme zase dneska tady napáchali. Nakonec se ještě objevil Petros a Pavlos, takže partička se docela jako udělala, sice nás mělo by asi 12, ale prostě někdo nechtěl kvůli počasí, někdo se bál front, ale nakonec nádherný počasí, krásný, žádný fronty, nový liney, je tady co jezdit a hlavně v čem se posouvat dál. Tělo mě drží. Samozřejmě není to úplně ideální po tom pádu na Šemberkách, ale lepší, než abych zůstal doma někde ležet na gauči. Tak jo, takže budu končit a někdy zas se vidíme. Čau.